představujeme vám návleky na prsty Touch Gear druhé generace. Naprosto essential gadget každého hráče mobilních her. Zákazníky velmi oblíbené návleky na prsty pro hraní na tači se dočkali inovace. Nyní jsou pružnější, prodyšnější, elastičtější, takže obepnou i větší prsty. Do tkaniny byl navíc přidán spandex pro lepší a delší výdrž a větší procento stříbrného vlákna pro lepší responsitu display. Nově s barevným detailem a logem. Podívej se sám a vyzkoušej na www.touchgear.cz Ahoj, já jsem Xero a v dnešním videjku bych vám tak nějak chtěl schrnout mé první pocity z patch 9.4, který vyšel včera. Tenhle ten patch do hry přinesl italský TD, přinesl do hry Skill Matchmaking, což je přesně tady ta novinka. A... Obě tady ty věci byly docela hodně očekávané. Uh, já jsem na ten Skill Matchmaking před pár dnama vycházel videjku, když vlastně vyšlo to oznámení. Říkal jsem, že jsem hodně zvědavý právě na tu implementaci, jsem zvědavý, jestli to trošku vyřeší ten problém s těma úplně nejhoršíma hráčema, který jsou právě transfernutí z toho ruského serveru. Protože nevím, jak je to možný, ale opravdu to nejhorší teďka na tom evropském serveru, tak jsou bývalý, transfernutý ruský účty. No a. Uh, Dost lidí se mě ptalo, jestli to třeba funguje, jaký jsou moje pocity z toho skill matchmakingu, makingu třeba, jaký jsou moje pocity uh, z těch TDček, chtěl bych vám tady jenom velmi rychle o každém tom stroji říct pár slov, ať uh, víte nějaký základní moje uh, pocity ohledně těch strojů. K Těm tankům budou vycházet ještě komentované replaye a budou k nim vycházet hashtag NDRT, tudíž... Pokud jste zahráli s jakýmkoliv z tady těch strojů nějakou pěknou bitvu, tak mi pošlete na Discord do růmky replaye a následující týden nebo prostě následujících několik NDRTček budu upřednostňovat primárně replay od vás právě s novýma italama. Takže pokud se chcete ukázat tady na YouTube, pokud chcete předvést svoji bitvu s novýma tankama, tak budu moc rád, když mi poskytnete replaye. No a dem uh, jdem teda asi, já bych asi začal tím skill matchmakingem nejdřív. Ten skill matchmaking, a co měl v podstatě udělat je virtuálně rozdělit tu frontu na dvě, s tím, že jedna bude pro ty úplně nejhůř perfumující hráče, ta druhá bude pro ten zbytek. A potom transferu, na streamě se mi to stávalo, vy mi píšete do komentářů, že se vám to stává, nevím, hráli jste desítku, potkli jste mause na slepý koli a frajeril prostě kempit na redlineu do buše. Nebo jste potkali lighta, Uh, bez kamufláže, který prostě jel rovně, dal si jednu ránu a umřel. Pod si dvakrát po sobě, udělal to dvakrát o stejný. Uh, to stejné. Ta úroveň po tom spojení se Dudu se hodně snížila. Uh, ty většina nebo velká část těch ruských hráčů hrajou opravdu extrémně špatně. Ty hry vůbec nepřemýšlí, a uh, jenom si prostě jezdí svým hezkým ruským tančíkem. A to právě mělo za následek to, že byl public v opravdu strašném stavu. Uh, Opravdu to není jenom můj názor, je to většinový názor komunity, uh, nejenom český, sleduju i různý jiný komunity, anglicky mluvící, uh, je tomu tak. Osobně si myslím, že to bylo o něco kapánek lepší. Samozřejmě furt potkáte jako totální 42% lobotomy v týmu občas, ale opravdu mi přijde, že uh, jsem během včerejšku měl uh, míň hráčů AFK, uh, tím pečem, opravdu co druhá třetí bitva, to opravdu afghráč, hráč, pak jako afghráč hráč od začátku do konce bitvy. Což mi přijde, že se teď tolik nedělo a neděli se takový ty paranormální jevy právě, že jako hráči dělali fakt s hevinou, že se postavili do úplného růžku redliny a tam, tam takhle točili, jo, jako fakt ty největší bizáry mi přijde, že se nedějou. Možná to je ale taky daný tím, že včera, jak byl peč, tak hodně lidí právě hrálo a tím pádem, nebo třeba hodně normálně hrajících lidí a tím pádem to, že hrálo včera, včera bylo na serveru nějakých 90 tisíc lidí. Teď je teda na serveru taky nějakých 85 tisíc lidí. Tak kvůli tomu, že teďka právě díky Italům hraje víc třeba normálních hráčů, tak ty přebijou v té frontě spíš ty špatné. A nebo to opravdu funguje aspoň trošku, aspoň trošičku do jistý míry, a, že fakt to nejhorší bude od vás trošičku separovan. Já si včera jsem zahrál nějakých 40 bitev, samozřejmě ještě to chce nějakou dobu nechat uležet, ať, ať, mám nějaký větší měřítko, ale můj první pocit z toho skill matchmakingu je, že by to mohlo aspoň, aspoň trošičku fungovat, což je super zpráva a, a bude a samozřejmě si třeba počkat ještě na nějaký delší časový okno a, a větší měřítko bitev. Můžu pak udělat třeba, nevím, za nějakou dobu nějaký jako videjko, a, kde se vás třeba zeptám, jak to vy pocitujete. Můžete mi teď napsat do komentářů, jak pocitujete skill matchmaking, jestli se něco změnilo, nezměnilo. Uh, jak to feelujete vy. Uh, tak jenom ještě v suvka, je docela rozdíl uh, mezi PC a TouchQ. Uh, takže to je jenom takový jako na zamyšlení. Tak, italský TDčka. Italský TDčka, hrál jsem každý jeden stroj uh, z té linie. Uh, myslím si, že už nějaký první pocity k ním uh, mám. Začneme tím uh, tu pětku. Semovente, uh, ta pětka, ta šestka, to jsou takový tanky, který máte přeexpený za pár bitev. Uh, moc jsem jim nedal. To semovente, asi relativně v pohodě pohyblivý TD, uh, dokážete občas něco obouncovat. Tady ta ploška bouncuje, máte 160 alfu, nabíte nějakých kolem 6 sekund. Není to v zásadě úplně špatný stroj, uh, ale jsou to pětky a pětky jsou od 5 5.5, dá se říct, hodně mrtvý týr. Takže. To mě ani nějak jako moc nezajímalo. Ta šestka, to basoto, to už je o něco zajímavější, na šestce máte 300 alfu, máte 105mm výděl, 300 alfu, což je velmi, velmi příjemný. Jste velmi nízký, docela OK obratnost, ale couváte jenom 14, to znamená, když se spotnete, trvá vám dlouho zacouvat, můžete dostat nějakou nepříjemnou ránu no, nějaký double track, můžete jít do garáže, nemáte moc HPček. Uh, ale ten armor taky dokáže něco ocenkat. tady ta část a případně při, při naúhlování třeba zajíždíte zpoza rohu, může baloncovat i tady toto, to dělo je schopno požrat docela dost damage, jedna věc, uh, ta pětka i ta šestka dostávají strašně moc kritičáky do vany, uh, viděl jsem, za tý, u žádného tanku jsem neviděl tolikrát prostě penetrace se sem do těch míst kritičák, uh, motoru jako červený, že prostě nejedete, stojíte, takže pětka OK, šestka díky té Alfie. Byla taky relativně zábavná. Ten stroj, který mě opravdu velmi, velmi překvapil, tak je ta sedmička. To SMV CC56. U té sedmičky už máte na vybranou buď mezi single shot dílem, a nebo právě už mezi auto reloaderem. Já jsem zkoušel obě tady ty děla obě tady ty děla jsou velmi hratelný, ale mně se příjemněji hrálo na té sedmičce s tím auto reloaderem. Hned vám řeknu proč autoreloadry s krátkým reloadem jsou hrozně příjemný, protože vy můžete hrozně flexibilně reagovat na tu bitvu a uh, řeknu příklad, mm, nebo takhle. Já jenom rychle k těm dělům, ta tří ranka, máte 600, uh, ne, máte, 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 720 barst v zásobníku, uh, první a druhou ránu nabíte velmi rychle, třetí extrémně dlouho, máte 7 stupňů deprese, ta jednoranka má přes 2100 dpm, máte 310 alfu, to znamená o něco víc než ta šestka a nabíjíte nějakých 8,6 sekundy. Zkoušel jsem obě dělat, tady to dílo je taky dobrý, ale vysvětlím, proč je ta třídranka na té sedmičce opravdu zajímavá. Najedete třeba na nějaký tank, který má plácnu, těch 700 HPček. Dáte mu jednu a přemýšlíte, jestli dát druhou nebo si nechat nabít radši, že jo, kvůli DPM. -ku. Ten tank dostane od někoho jiného náboj a vy můžete díky tomu krátkému reloadu relativně rychle zareagovat, že třeba dobít ty dvě sekundy a nebo prostě vystřelit. Je to pravděpodobně důvod, proč mám tak rád a proč je tak hrozně dobrý osmičkový Projeto prémiový. Protože máte právě autoreloader na tom Projetu s krátkým reloadem a hrozně dobře se s ním manipuluje. Uh, s tímhle tímstrem můžete čekat v následujících dnech komentovaný replay. S, obě těm, uh, s oběma těma dělama, s tady tím dělem se mi povedla fakt, myslím, docela pěkná bitva. Uh, samozřejmě od té sedmičky vejš, uh, VG to popisuje jako novou mechaniku. Uh, já jsem toho názoru, že to není nová mechanika. Ta nová mechanika se jmenuje Záložní střela. V podstatě říká, že uh, poslední ránu máte střílet pouze v nějakých závažných situací. To znamená, vegečku tam popisoval nějak buď na konci bitvy, nebo když byste jinak umřeli, nebo pro a teda, teda. Z, uh, já jsem toho názoru, že to není vůbec žádná mechanika. Je to jenom, jakoby, něco, čím si VGčko obhajuje, proč ty tanky nabíjí tak extrémně dlouho tu první ránu. Uh, fakt, jako, není v tom nic, v, není v tom vůbec nic zvláštního, je to úplně normální autoreloader, jako má. Proč je to jako má Cranwagen, akorát ta první rána se nabíjí extrémně dlouho a proto je lepší nestřílet, pokud vysloveně nemusíte, což je pravda. E, tím pádem je lepší hrát od té sedmičky autory autoreloadery jako dvou ranku, případně jako single shot, pro ještě větší DPMko. A fakt tu třetí vystřelit jenom v hodně důležitých nějakých jako zásadních momentech. Cranwagen má to dílo udělané úplně stejně akorát, že tady ta první rána se nenabíjí 20, ale 12-6, ale je to v podstatě úplně to stejný. S kranem taky chcete střílet jednu, dvě a pokud střílíte tři, tak nabíte opravdu dlouho. A u těch Italů tam mají pak jenom problém, že ta osmička, devítka, desítka, pak ten celý klip nabíjí třeba 40 sekund. Což je problém, když bitva trvá třeba dvě minuty, tak opravdu nestihnete dát ten, ten damage, což je zase jako debata o něčem trošku jiným, ale je třeba to brát v potaz. Takže na sedmičce, sedmička velmi zajímavý stroj, dobrý armor, OK pohyblivost a velmi zajímavý tady to dělo. Osmička, SMVC 64 Tohle je stroj, s kterým se mi včera celkem hodně nedařilo, fakt jako neměl jsem s ním dobrý bitvy, uh, taky zkoušel jsem obě děla a uh, u té osmičky mi přijde mnohem lepší na druhou stranu to single shot dělo. Ten zásobník, taky máte tři rány v zásobníku, ale už máte docela dlouhý ty reloady. S interclipem, interclip máte 3,5, s interclipem nabíte 10, 10,5, 11 sekund. Máte v tom zásobníku 960 alfu, kterou jste schopni právě teda vypráznit za případně 7 sekund. A opět nechcete střílet tu poslední, takže efektivně máte jenom dvouraný dělo. Nemáte dpm -ko. U zásobníku autododru se dpm -ko nepovažuje, nebo se DPM-ko... Je DPMko je relevantní, protože uh, ten damage output těch strojů není v poškození za minutu, ale v tom barstu, kolik, kolik, jste schopný vystřílet. Ale u té osmičky se mi opravdu osvědčilo mnohem víc to single shot dělo, protože máte 410 alfu, nabíte 8,2 sekundy, máte 3000 DPM. -ko. A což, je, což jsou prostě lepší staty. Plus máte, uh, plus máte tam, no, OK, máte horší, máte horší aim time, něco horší přesnost, ale opravdu máte DPMko jako prase. Uh, když máte nějakou dobrou hull down pozičku, uh, což vám, čímž vám skvěle napomáhá to, že ta osmička má 11 stupňů sklopení děla na obou těch topových dělech, podobně jako třeba st bag. Tak, opravdu, když, když si najdete nějakou jako, pěknou hull down pozičku jste schopný rozsekat enemy, tanky velmi, velmi rychle. S adrenalinem jsem fakt koukal, co to má za dpm -ko. Takže na té osmičce se mi pohodlněji hrálo s tím single shot dělem, ale samozřejmě uh, proti vkusu žádný disputát. Ta devítka, ta devítka a tady u, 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 u té devítky jsem začal straglovat s věcí, s kterou jsem, teďka mě zase někdo bude flamit v komentářích za slovo straglovat, tak A jsem začal pocitovat přesně to, čeho jsem se bál a to, že mě ty stroje nebudou bavit, protože ta devítka je už opravdu velká, pomalá plečka, nabíjí to dlouho, jede to dlouho, otáčí se to dlouho a genially je ten stroj, nebavil. V podstatě jediná fakt hodně zajímavá věc na tom stroji je, že máte 13 stupňů deprese. V praxi to vypadá, že to dělo v podstatě zapíchnete do země. Uh, máte teda už taky uh, triple shot auto reloader, máte 450 alfů, velmi pěknou penetraci, uh, dlouhý reloady samozřejmě už nějakých necelých 10 sekund na třetí ránu, necelých 12 sekund na druhou ránu, opět 3,5 sekundy interclip, nabíte opravdu dlouho a co je jeden z největších problémů, a ten problém se pak přenáší i na desítku je vaše dělo, protože vy máte dlouhatánský aim time a hrozně špatný gun handling. Vy se pohnete, kruh se extrémně rozmíří. Ta přesnost jako taková není tak špatná, ale dostat se na ten plně zaměřený kruh je velmi dlouhý, velmi zdlouhavý a ne vždycky se vám to povede. Uh, hodně tanků stíhne prostě zajet nebo se nějak nauhlovat, nebo prostě jednoduše nestínete doměřit a um, prostě netrefíte. Takže tak, uh, tenhle ten stroj ale takhle, díky ty díky Gun depresi mě do jistý míry bavil, protože je prostě sranda najít na nějakou úplně šílenou elevaci a fakt takhle jako koukat na enemáky. Uh, v tom plném hulldownu máte velmi, velmi tvrdou věž, což platí i o ty osmičce. Uh, o té sedmičky jdete probícem do kopulky a samozřejmě uh, vana je vík Spot. Uh, tady je taky kopulka, tady vítka, tady ta kopulka už není, no takhle. Ještě by bylo fajn si promluvit o tom armoru u té devítky a desítky. Uh, to, co jsem říkal v nějakém videjku týden, dva zpátky, kdy jsem byl toho názoru, že ty stroje jsou broken po armorové stránce, furt se myslím, že, pro, že, v některých situacích proti některým strojům ty tanky jsou broken, protože tuhle jsem hrál včera desítkovýho petna a já jsem to minutauro Legend nemohl probít nikam jinam, než jsem poddělo. Což cápek za chvilku pochopil, dal dělo dolů a takhle vygloval a já jsem měl velký problém to trefit. V některých situacích díky tomu armoru a při využití těch depresí jsou broken. Na druhou stranu, vy jste v těch bitvách de facto nepoužitelný, protože nabíte extrémně dlouho a dostáváte se na pozice extrémně dlouho. Uh ten reálný impact na publiku je mnohem jako menší, než jsem čekal. Opravdu jsem čekal, že v každý bitvě budou 3 minuta a každý cápek bude mít 5000 damage. Jo, ta praxe je jiná. A ta praxe je taková, že já s tím strojem, já vám tady ani nemůžu ukázat staty. Já mám tak strašně špatný výsledky s tím, s tím minutaurem na obou účtech. To já vždycky někam najedu, tam, nevím, někam najedu, ideálně nemám ani nabitou třeba ještě třetí ránu, protože opravdu nabíte šíleně dlouho. První ránu netrefím, Druhou třeba už probiju, ale třetí nemůžu střílet, protože pak bych zase nabíjel 40 sekund. A uh, jelikož ten stroj je hrozně pomalej, nemáte plně otočnou věž, stačí, když na vás najdou nějak hloupě dva tanky, nebo dostanete nějaký, nějakou blbou penetraci od desítkového TDčka, s tím, že desítkový TDčka jako už uh, jsou schopný vyřešit tu věž, případně kopuly. Tohle to je úplný papír. Uh, je to. Ještě jsem nepřišel na to, jak ty stroje efektivně hrát za na druhou stranu, když jsem s tou devítkou včera potkal, uh, nebo na Molendyku, jsem si našel skvělou Haldan pozičku, tak jsem během půl minuty měl 2,5 dva, dva obamcováno, protože uh, ve 13 stupních deprese proti osmičkám tady toto je víceméně neprobitelný do věže. Uh, to jsem trošičku odbočil uh, k tomu pancíři. Takže uh, u té devítky patná pohyblivost, špatný dělo až na ten barst a dobrý gun handling. A to Minotauro Uh, tam jediná vlastně velká změna je ze 13 stupňů deprese jít uh, na 10, což je o dost míň. Uh, už nenabíjíte tak hrozně dlouho, máte 490 alfu, takže máte 1470 barst, ale opět nechcete střílet 3 ve většině případů, takže máte uh, 980 barst. Opět velmi dobrá penetrace, já absolutně nevím, proč tady mám ventilaci, to byl nějaký misklik. Samozřejmě skalibrovka má velmi dobrá PNS, skoro 300 AP, 374 na A opět, velmi, no ne velmi, jako špatný aim time, ale co je úplně nejhorší, ještě horší přesnost, než na té devítce. Jeden z důvodů, proč se mi s Minotaurem tak nedaří, je, že to dělo prostě netrefuje. To dělo prostě i na střední vzdálenost, lítá to všude, jenom ne tam, kam chce. A, a co se mi s tady těma strojama oplatilo, osvědčilo u té devítky a desítky, tak opravdu hrát hodně na close. Tak jako, co nejblíž to jde. Uh, budu ty stroje dál hrát, budu hrát na streamech, uh, třeba se s ním nějak jako trošku víc zžiju s tím Minotaurem, A tohle to by byl zatím takový můj názor uh, na ty stroje, co si o nich myslím, moje nějaký first feelings. Do komentářů mi můžete napsat, co si vymyslíte o těch strojích, který třeba se vám hrál nejlíp, který dělo na 7. a 8. se preferujete, jestli 3 ranku nebo, nebo single shot a... To by bylo pravděpodobně všechno v, tohle, v tohleto videjka. V následujících dnech můžete čekat, jak už jsem říkal, NDRT s novýma italama a případně nějaký komentovaný replay s těma strojema, protože už nějaký mám v záloze. Děkuji, že jste tady vydrželi 20 minut, to se to trošku protáhlo, to moje kecání. Doufám, že se vám videjko líbilo, doufám, že se vám zase řeklo něco nového, pokud je budu moc krát rád za palec nahoru a za odběr. V popisu, že jiný potřební odkazy na socials a taky na můj e-shop Já děkuji, že jste koukali a vidíme se u nějakého dalšího mého kontentu. Zatím se mějte moc pěkně, ahoj.